Stěžejní část ohledně HTML jsou pro nás formuláře, protože přes formuláře se bude člověk na našich stránkách například přihlašovat, přes formulář nám může posílat nějaká data, přes formulář můžeme upravovat data v databázi a tak dále a tak dále. Takže pojďme se podívat na to, jak se formuláře tvoří pouze zatím z hlediska HTML a potom do toho teprve přidáme PHP. Takže první otázkou je, kde bychom si formulář mohli vytvořit. Je to vlastně úplně jedno, kde si ho vytvoříte, nechám to na vás. Já si ho vytvořím v kontaktu, já se podívám, jak ten kontakt vypadá. No, dejme tomu, tak já si tadyhle v main ještě nad mapou udělám další section a tady si budu pěkně tvořit formulář tady na stránce pod kontaktem. Takže tady. Takže jdeme na to. Když chcete vytvořit formulář, tak používáte form. Tohleto action zatím necháme stranou, i když u PHP ho budeme potřebovat. To action je vlastně to místo, tím vlastně říkáme, kam se ten formulář má odeslat, že třeba ta data budeme zpracovávat na jiné stránce, ale k tomu se postupně dostaneme. A teď ten formulář musíme naplnit. To znamená, velice často budete používat takzvané inputy. Takže když napíšete input, tak my tady máme input type text. Vidíte, že tady skutečně mám nějaký input a je to textový typ. Ano, super. Takže máme jedno políčko, já se možná ještě nad to takhle hodím jenom formulář, aby bylo jasný, že tady máme formulář. Super. A teď vlastně jde o to, že když máme teda formulář a máme tady první textové políčko, tak to textové políčko, respektive každý ten input, bude mít u sebe takzvaný name. To name pro nás v PHP bude velice důležité. To znamená, pokud tady chcete například, řekněme, já nevím, třeba first name si dáme, tak se ho můžeme nazvat například takto. Ano, tohleto, přes tohleto name, to potom budeme zachytávat ta data, ta jednotlivá políčka, dívat se, co v těch políčkách vlastně je. Teď on to name v tuhle tu chvíli z hlediska pouze HTML není zase až tak důležité. Potom tady máme další a pojďme se na to podívat. Takže máme input type a teď si můžeme dát třeba password. Password je další políčko, které pro nás bude důležité, když se bude člověk hlásit do třeba nějaké administrace na našich stránkách, tak vidíte, že to, co tam píšeme, je automaticky vytečkované, jo? Proto je to typ password. A zase bychom mu dali nějaké name, no a třeba právě password. OK? Teď vidíte, že ta polička, to jsou takzvané řádkové elementy. To znamená, v HTML máme řádkové a blokové elementy, například tahleta H1, to jsou vlastně oba dva, jsou takzvané blokové elementy, že zabírají takhle celý tenhle ten blok. Vidíte, že nedokážou nebo nechtějí nikoho pustit vedle sebe. Vidíte tu modrou plochu, to má celý blok zleva doprava, taky zleva doprava, ale tady vidíte, že tyhle ty prvky zabírají jenom tolik, kolik prostě potřebují. To znamená, že tady to má nějakou předefinovanou velikost, pochopitelně políčko musí mít nějakou velikost a tolikhle prostě zabírají. OK? Takže tomu se říká řádkové elementy. Pokud chcete dostat pod sebe, tak zatím nejjednodušší metoda je tam prostě hodit br, ať jsou takhle pod sebou. OK? Dobrý, takže to máme další input. Teď si možná říkáte, dobře, jak ten člověk pozná, co do nich má psát. Máme víc možností, jak tohle to udělat. Jedna z nich je, že sem doplníte takzvaný placeholder. Tak, placeholder znamená to, že když tady napíšu třeba, já nevím, křestní jméno, refreshnu, tak vidíte, že to křestní jméno se mi dopíše dovnitř. Třeba jakmile začnu psát, tak okamžitě to zmizí. Jo, což je přesně to, co jsme chtěli. Takže to je takzvaný placeholder. Jo. Tak, super. Takže i sem bychom mohli zkusit nějaký placeholder napsat. Jo, heslo. Super. Takže dobrý. Potom ještě máme teda jednu možnost, jak to tam napsat, ale ta se nedoporučuje a to je value. Value totiž, když tam napíšete value a napisali byste křestní jméno, tak si všimněte, co se stane, tak to je vlastně přímo hodnota. Všimněte si, že tady to opravdu musíte jako smazat, abyste tam mohli začít psát. To znamená, value je konkrétní hodnota, když tam potřebujete něco dosadit. Takže v tomto případě já si jenom CTRL Z, krok zpátky a nechám si tam ten placeholder. Jo, protože ten určitě dává tady větší smysl. Takže máme input type text, input type password, můžeme doplňovat placeholdery, když chceme. Zase si dáme br.
Tak, potom máme input type email. Zase name by bylo asi nejspíš email. A placeholder by byl nejspíš email. Nebo jestli ho chcete napsat takhle, je to na vás. Takže zase máme email. Všimněte si, že ten email vlastně vypadá velice, řekněme, podobně jako křestní jméno, že je to typ text. Ono ve skutečnosti je to vlastně to samé, akorát s tím rozdílem, že tady vám to začne křičet ve chvíli, kdy ten formulář odešlete a nemáte tady zavináč. To znamená, on tam provádí jako takový checking. Jo, tady víte, že na to jedu. Do e-mailové adresy zahrnete znak zavináč, v adrese chybí znak zavináče. Jo, takže tohle to už mi tady hlásí a kdybych ho dal odeslat, tak mi to tadyhle zahlásí ještě takovou výraznější hláškou, že mi tam prostě ten zavináč chybí. To znamená, tam provádí tenhle ten check, tuhle tu kontrolu. OK? Tak jo, fajn. Tak, potom máme input type date. Date znamená datum, takže se tady něco vybereme. Můžeme to takhle jako přepisovat, šipkou nahoru, šipkou dolů, anebo prostě normálně psát 05, napsat 2022, jo, jak potřebujeme. Pozor na to, tenhle ten kalendář bude v každém prohlížeči vypadat maličko jinak, protože každý prohlížeč tím trošku jinak nakládá. Takže jenom, aby vás to nepřekvapilo. Super, takže to máme date. Tady je asi zbytečně psát placeholder, protože tady se podíváte, no tak tady je asi jasný, co tam bude. Upřímně řečeno ani nevím, jestli tady placeholder nějakým způsobem funguje, já si myslím, že asi ne, protože by to bylo divný, já jsem to tam nikdy neskoušel, můžeme zkusit. Jo, víte, placeholder tady nemá žádný efekt, jo, což dává smysl. OK, super. A zase dali bychom tomu nějaký name, a to třeba date. Snažíme se to name vždycky dělat, co možná nejjednodušší. Tak, super. Když tady máme teda křestní jméno, tak pojďme si tady jenom pro úplnost teda doplnit input type text a to bude name, si dáme second name, to znamená příjmení, placeholder příjmení. OK, tak teď jsem tady něco pokazil, placeholder, jasně. Placeholder, jo? Křestní jméno, příjmení, heslo, e-mail. Máme tady date. Super. To se nám líbí. No a teď hlavně to, co nám tady chybí, tak to je odesílací tlačítko. To znamená, máte dvě možnosti. Buď napíšete input type submit. A input type submit znamená, že ten input bude typu odeslat. Submit. Submit znamená odeslat. Tady víte, tady máme automaticky text odeslat. Pokud byste chtěli, tak tady můžete napsat value a třeba, když to bude registrace, že se bude hlásit do administrace, tak tady bude registrovat. Takže tímhletím value můžete přepsat ten textík. Refreshnu, vidím, že je tady registrovat. To je první možnost, anebo druhou možnost, kterou máte, je, že použijete normálně button. To znamená, byste dali třeba button odeslat. No a víte, opět máme odesílací tlačítko. To je tak jako registrovat. Všete si pokaždý, když na to kliknete, tak se ta stránka znova refreshne a reloaduje se. To je jenom jako pro informaci, protože to pro nás taky bude docela důležitý. Tady je vlastně jedno, jakou si těch metod použijete. Někdo tvrdí, že tohleto button je modernější, že to button je, řekněme, variabilnější, jako pružnější než input, že input je zase zastaralé, někdo zase používá jenom typicky input a nepoužívá button. Zase jedna věc, milion názorů, takže je na vás, co z toho budete používat. Takže já si tam třeba nechám takhle ten button. Ten nápis odeslat můžete u buttonu přepisovat přímo tady. Někdy občas vidíte, že tam ještě někdo píše takhle type button. Jo, ale když se na to podíváte, tak ono to... Jo, teď když se podíváte, tak když to jediný jako rozdíl je, že teď když na to klikáte, tak ta stránka se evidentně nerefreshuje. Když to smažeme, tak ta stránka se refreshuje. Jo? Tady záleží vždycky na vás, co potřebujete, ale jako my se k tomu dostaneme, jo? Tady k tomu refreshování, nerefreshování. Jo? Nebojte. Já ještě teď nechci zabíhat tolik do podrobností. Jo? Takže jenom kdybyste tam viděli někdy u buttonu napsat type button, tak to má jenom tenhle ten jeden význam, ale spousta lidí to píše opravdu jenom přímo takhle. Tak, takže dobrý, takže máme nějaký základ formuláře, já myslím, že dobrý, takhle se nám to líbí.
Takže formuláře jsou pro nás opravdu velice, velice důležitá. My ještě v následujících videích si ukážeme další věci ohledně formulářů.